malou ilusi, to je docela radická, až vlítím sportu, nejdeště kusí, když mě neběhá, ale když běhají, tak většinou je to krásné pohled, protože to jsou velmi temperamentní zvířátka, ale to jsme viděli, takže víme, že tady to je taky takový malý dělaček. No až doběhne do cíle, to určitě nebude za dlouho, tak přijde na řadu Petr Andrý, Erika Kepertová, Luzka Dušková, Marta Nováková, Ruzinka Burjánová, Jitka Lukešová, Luzka Sárosová. Takže Petr se takto dobrovolně vyskrnul, ale přijde samozřejmě si žijou až do konce. No a bude příli přijde na řadu Petr Andrý, Erika Kepertová, Luzka Dušková, Marta Nováková, Ruzinka Burjánová, Jitka Lukešová, Luzka Sárosová. Tak krásný výkon, super.